Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa. Dneska vás vítám u videa, který se bude týkat vánočních nákupů. Samozřejmě, tada, nemohla jsem vás ani letos ochudit o tohle vánoční pozadí, protože já se přiznám, že ty videa, kde jsem právě v loňském roce měla tohle vánoční pozadí, byly vaše úplně nejoblíbenější a tak jsem si říkala, že tematicky je strašně fajn, když ho zase trošku opráším. Tohle video jsem nechtěla natáčet v době, kdy byly zavřený obchody a tak si muselo tady trošku počkat. Myslím si, že není nutno, opravdu není. Není nutno mít spoustu dekorací doma. Já jsem letos, bohužel teda mě mrzí, že jsem na to neměla tolik času, ale věřím tomu, že ještě nějaký DIY možná letos zvládnu. Někdy před štědrým dnem, to vám ještě ukážu. Já jsem letos se nechala hodně inspirovat svýma kamarádkama a spíš jsem pokukovala po takových těch dekoracích, které jsou hodně z přírodnin, než ze spousty jako pičičurek z obchodů. A myslím si, že i tímhle směrem se můžete vydat vy. Takže jsem chtěla jenom říct, že opravdu není potřeba mít doma triliardu dekorací, ale můžete si hezky vypomoct i věcma, který najdete při příjemné procházce hezky venku. Já tady mám nějaké věci, které budou některé strašně kýčovitý, ale myslím si, že to nebude nic, co by vás strašně překvapilo. Některé věci tady budou ryze český, protože se přiznám, že letos mě strašně chytl Josef Lada. Já teda, už jsem to říkala v nějakém z videí, že co se týče třeba pohlednic Josefa Lady, tak celý svůj život nepoužívám a neposílám teda žádný jiný, protože mi prostě přijdou překrásný a nádherný. A mám tady vedle sebe věci, které bych vám chtěla ukázat. Některé jsou z Actionu, potom tady mám některé věci z Lidlu, mám tady objednávku z Povlečení Matějovský a mám tady dneska úplně čerstvě vánoční ozdoby. K tomu bych ještě chtěla říct to, že já čekám a dneska si myslím, že mi to PPLka měla dovážet do práce, ale teď už práci nejsem. Je pozdě odpoledne a takže tam na mě ten balíček asi čeká. Měla jsem dostat velkou objednávku, nebo velkou takovou jako objednávku českých vánočních ozdob z webu slezkavýroba.cz. Nejsem si úplně jistá, zda ještě stihnete objednat ty ozdoby. Přece jenom dneska máme nějakého třetího, myslím, že třetího nebo čtvrtého. Tak možná ještě jo. Ale mám tady ozdoby z jiného obchodu a to vám všechno ukážu. První věcí, kterou bych vám tady chtěla ukázat, je úplně ta největší věc. A je to prosím vás balón. V tom balónu je takový Santa. A tenhle obrovský balón stál nějakých 499 korun v Actionu a visí nám ze stropu u schodiště dole v chodbě. A já jsem ho tam nemohla nechat, protože nám krásně zapadl do té americké výzdoby dole v hale. Pokud se jedná o louskáčky, tak tady mám tři. Mám tady tohle velikýho, kterýho jsem kupovala v Actionu za necelých 200 korun. A taky, jestli něco ten otvora dělá, asi nic úplně nedělá, protože někteří ty louskáčci otevírají tou papulkou. A pak tady mám dva louskáčky, který měli v Actionu asi zhruba po 25 korunách, bájovočko, a ty jsou takový jako spíš na přidání k nějakému dárku. Když jsem teda mluvila o Josefu Ladovi, tak tady mám tenhle ladovský talířek. Je to talířek, který se dával v měsíci listopadu k nakoupení sušenek nebo oplatek od Opavia v různých obchodech. Vím, že to měli v Globusu, měli to v Tesku, měli to na Košíku, myslím, že to měli i na Rohlíku. Je to normálně jako keramika, je to na tom kreslený. A jo, bylo to k Opavím. A ten talířek je krásný. Není úplně největší, ale mě dělá teda při každý snídani velkou radost. Už doma jednou máme a i letos jsem to ulovila v Lidlu za 49 korun, je tohle CDčko. Pokud ho uvidíte, berte ho.
Je toto pro mě nejtypičtější CDčko, co se týče vánočních českých kolet, který já absolutně miluju. Najdete tady Půjdem spolu do Betlema, nesem vám noviny. Prostě ty klasicky pro mě zpívaný český koledy. Za 49 korun úplně skvělý. Já ho vozila každý rok v autě a právě jsem si ho jako hrávala takhle při cestách ranních do práce a zpříjemňovalo mi to náladu. Takže jsem ho tam tentokrát vzala ještě jednou, protože to se vždycky hodí. V Actionu jsem ještě vzala tyhle ubrousky. Už nejsou úplně tak nejtématičtější, protože přece jenom dneska napad i u nás ve středočeském kraji první sníh. A takže jsou takový podzimní, ale ty stály asi 25 korun právě v Actionu a jsou takový ty jako takový jako ty kvalitní. Není to úplně, ono se to zdá, jak kdyby byly bavlněný, spíš než aby byly papírový. Bych vám je tady jako ráda ukázala. Nevím úplně, jestli se mi podaří. Nepodaří. Komu se chce. Oni mají takovou tu, jsou takhle jako strukturovaný, jo, jestli to vidíte. No a jsou fakt jako nádherný, jsou velký, pevný a už je mám vozkoušený s nějakýma jinýma designama, že jsou i krásně savý. Mám něco jako pro mě vtipného. Teď, když jsem si šla chystat ty věci na video, tak jsem zjistila, že tady mám dva běhouny, který měly být pro moji švagrovou k svátku. A tím pádem, že jsem samozřejmě nechtěla tohle video točit, když vy nebudete moc navštívit nějaký obchody. Tak jsem na to zapomněla, jak si. Takže tady mám tyhle běhouny. Tyhle krásné běhouny. Jsou teda 45 na 150 cm. Uvidím, jestli je budu darovat, jestli je třeba daruju jako vánoční dárek. Každopádně, nebo jestli si je nechám, nevím, protože svátek už Nikolka měla. Ale tyhle stály do 100 koruny. Myslím, že stál do 100 koruny jeden. A je to takovej ten, ta nitka je klasicky taková ta lesklá nitka, ale je na tom, není to jako protkaný zlatou nitkou, je to jako barva na tom, ale je to na takovém semišovějším podkladu. Jestli tady uvidím, je tady 100% polyester, no tak to úplně mám mi zase jako moc neřeklo, ale takhle jako na pohmat, na ošáhnutí je to fakt takový jako sametovoučký. No a ubrus, který konečně, bože můj, už budu moc dát na náš stůl, je tenhle, který já mám doma už, hele, měsíc 100%. Teď jsem viděla na Instagramu lítat, že v tomhle designu z Lidlu měli i utěrky. Jsou to prostě takovýhle jako sobící. Tenhle ubrus stál nějakých 150 korun, jestli se nepletu, 150 nebo 190, bájovočku nějak tak. Velikostně jsem vzala tedy 130 na 160, je to takový to jako šustivý, když to tak jako řeknu, a bude to pěkná taková předvánoční dekorace na stůl. Co se týče adventních kalendářů, tak vy víte, že mám Rituals. Dostala jsem ještě nový adventní kalendář od Nivy, máme nějaký sladký adventní kalendáře, jeden úplně speciální, takový jako vtipnej a žensky přizprostlej nám udělala všem z našeho babince moje švagrovka. A ještě tady mám adventní kalendář od Yankee Candle. Tenhle od Yankee Candle já jsem dostala od Katarínky, se kterou jste viděli v tuhle chvíli už všechny tři videa. A tady rozbalujete vlastně ty čajové svíčky, jestli se nepletu. V jedničce právě máte už okýnko. V jednice máte okýnko, kde máte takovou tu skleněnou dózičku právě, do který potom ty čajové svíčky dáváte. Takže já letos loupu z těch adventních kalendářů po stopéro. Netuším, jestli první budu vydávat tohle video, anebo video s tipama na vánoční dárky. Každopádně tohle, co teď budu ukazovat, bude v obou dvou videích, protože si myslím, že si to zaslouží velkou pozornost. Já jsem letos při brouzdání webem Matějovský povlečení
narazila na toto, úplně mi to vytřelo zrak, musím říct, že z povlečení Ladovského od Matějovského já jsem úplně vedle. Pravdou je to, že to povlečení je za nějakých 1300-1400 korun na jednu postel a budete ho mít měsíc v roce, když ho budete častěji prát a budete si chtít udržet tu jako zimní atmosféru. Ale co jsem musela vzít, jsou ty jejich překrásné ladovské utěrky. Dva kousky těchto utěrek stojí 280 korun a já jsem si vybrala motiv Vánoc, kdy ta utěrka je takováhle. Jedna. Potom, a teď vůbec nevím, jestli vám nebudu ukazovat tu stejnou. Asi vám budu ukazovat tu stejnou. Nebudu vám ukazovat tu stejnou. A druhá ta utěrka je taková. Jsou to kvalitní, krásné, pevné utěrky. Já je mám spíš takový jako dekorativní a nebo je používám hodně na chleba, protože je zatím prozatím neperu. Tak potom v těchto krásných utěrkách mám obalený bochníky chleba, aby nenačichly žádnou aviváž nebo něco takového, jako ty bochníky. A já jsem od maminky k Mikuláši dostala ještě tuhle utěrku. Tuhle ladovskou zimu. Za mě osobně je tohle přenádherný dárek. Já jedny utěrky ještě dostanu od Ježíška, nakoupila jsem je jako vánoční dárky, nakoupila jsem je jako dárky k svátku. Dokonce jednu sadu těch utěrek máte v mojí předvánoční giveaway, která je na mém Instagramu. A musím říct, že tohle byl takový jako předvánoční objev letošního roku. A teď jdeme na to úplně, ale úplně poslední. To jsou ozdoby. Já jsem dneska měla naplánovaný čas tak, abych se mohla něco po 9. hodině stavit v našem nákupním centru a okouknout to v době, kdy já jsem byla přesvědčená, že tam ještě nebude tolik lidí, okouknout to a prostě se podívat a když tak případně podpořit nějaký menší prodejce. Já jsem ale jako původně chtěla tam koupit jako tchýnce třeba nějakou kabelku nebo nějaký rukavičky, něco takového. Co se týče o obchodu s oblečením, já kolem té 10. jsem tam úplně nezaznamenala nějaký velký šrumec, ale hned vedle HMK u nás na Kladně v nákupním centru Centrál byla velká místnost, která byla plná vánočních ozdob. A to bylo něco pro mě. Mám je zabalený v takovýhle krabičce a plus tady mám takhle jednu sadu. Jsou to české ozdoby z webu ozdoba.cz, jestli se nepletu. Ruční práce, česká kvalita, ozdoba.cz, 100 let rodinné tradice. První sadou, kterou tady mám, je tahle sada. Stála 260 korun, 270. Já bych chtěla říct jedno. Já jsem letos úplně jako změnila vkus a vůbec jako pojetí našeho vánočního stromu. Nevím, jak je to možný. Každopádně řekla jsem si, že byť s kocourkama, ale letos ani čam, ani doby na ten spodní vánoční strom, který je dekorativní, nelezou. Tak byť s kocourkama, tak jsem si řekla, že prostě chci začít sbírat krásný český ozdoby. A náš vánoční strom asi povětšinou bude do nějaký červeno-zlatý s bílou a se zelenou. Já jsem z toho úplně v čudu. Já jsem si pořídila, prosím vás, tyhle ozdoby, jo. Jsou to takovýhle nádherný ozdoby. Jsou absolutně krásné. Já vám ještě ukážu takhle. Mně se líbily i ve variantě koulí, protože oni tam měli velký koule, malý koule a tyhle ty jakoby slzy a potom ještě takový jako hodně podlouhlý tyhle ty. Mně se strašně líbily, strašně. A říkám, tak ty jestli si vezmu. A potom jsem tam nakoupila dárky kamarádkám.
Ještě budeme mít nějaké jako předvánoční posazení s tím naším babincem. Takže se tam nakoupila nějaký jednu konkrétní ozdobu, u které všechny budou vědět, o co go. Takže to já tady samozřejmě neukážu. Jo. A potom jsem tam koupila ozdoby jednotlivě. Koupila jsem jich asi 5 nebo 6. Ty ceny se pohybovaly od 60 korun, ty, které vám tady teď ukážu, od 60 korun do nějakých 90 korun za ozdobu. První ozdobu, kterou vám tady ukážu, že to by bylo hezký jako náušnice, je tahle nádhera, tahle krásná. Ježišmarja, mně to přijde úplně úžasný, že tohle opravdu jako někdo udělá. Takže první ozdobu, kterou vám ukážu, je tahle. Druhá ozdoba, která se líbila Editce, a určitě jí zdravím, protože věřím, že na video bude koukat, je tahle kráska. Ježiš, to je tak nádherný, já se úplně bojím, že mi to vyskočí z rukou. Tak tohle, druhý kousek. Tak tady mám tohle. Já jsem dnes letos jsem nakupovala převážně zelený ozdoby, protože si myslím, že to na tom stromku bude krásný a že to ten stromek nádherně ozvláštní. Tak. A pak mám dvě tyhle stejný. Oh. To je taková krása. No. Krásná. Ještě tady mám teda letáček, ozdoba cz.cz a 100 let tradice. No, tady píší, že firma funguje od roku 2000. Jo, od roku 1910. A od roku 2010 až po současnost řídí firmu pátá generace Václava Bergera. To mi přijde jako strašně hezký. Jo, že je to fakt jako rodinná firma. Tak to je k tomu. Ten výběr tam byl neuvěřitelný. Já jsem si připadala jako hračkárně. Jako kdysi za dávných časů, kdy mě všechno tak strašně fascinovalo jako v Sephoře, řekla bych. A co se týče těch vánočních nebo předvánočních nákupů, je to asi úplně všechno. Pravdou je, že já už jako spoustu věcí mám, takže pro mě samozřejmě to nakupování je takový jenom jako okrajový. Omlouvám se velice za to světlo, ale věřím tomu, že tohle vám bude říkat každý člověk, který natáčí na YouTube v tomhle období. Vychytat světlo v době, kdy se snažíte nějak normálně přijít z práce, pokud tedy můžete, abyste natočili nějaký video. Když jsem začala točit, tak bylo venku ještě světlo. Teď, když skončím, tak už to tam vypadá, jako že úplně světlo nebude. Takže tohle je z dnešního videa vše. A já jsem strašně ráda, že se na ty videa koukáte. Dělá mi to ohromnou radost. Fakt, věřte tomu. Tak jo, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!